Dobře, už vím, co budeme hrát. Řekneme si nějakou historku ještě? Třeba o tebe, Markusy, o tobě. Cože, jedno nebo ne? Chcete historku? Dobře. Myslíš si říct co? Ale pravdu. Bylo, nebylo? Stalo se, nestalo? Byli jsme v Polsku na natáčení klipu. Ticho. Nevěří. Pak jsme byli. A najednou, až se večer, jsme zjistili, že jsme byli unavení, pak už jsme nemohli, tak Markusovi se tady takhle strhli kalhoty. Ale proč je dneska nemáš? Já mi dělali show, hele. Tak nic, no, příště řeknu